Tohleto jsme teda my všichni, teď nás vidíte pohromadě, jo. Teď vidím naše Kiss Patrolky. Že je tady hrozně moc hajnej, že tady jsou lesy. Na svatého Valentína je nám tento hodně přijímat. A Marička o něj prosí. Děkujem! Odměna! Ježíš, žádnýho Francouzáka je pokoj. Kdo schodíte dneska nějakou Kiss Patrolku na svahu, získáváte bonusovou cenu. Takže snažte se, Kiss Patrolky poznáte, oni mají logo, červený jsou a jmenují se Katka a Katka. To taky. Tak to valím je hledat. Prosím vás, kurzy umělého dýchání. To je pěkně zvrhlé, on jako náš kolega by nás měl bránit a nenabízet. Souhlasím s Katkou. No, pusu! Jo, dobrý! Tak, jméno? Honza. Honzo, máš partnerku? Mám. My to řekneme. Už jsi dneska spadl na svahu? Jo, tak. Dobrý den. Tři, 2, 1, start. Hodí mě kostrč. Oplatím mu to. Nějak nenápadně a zákeřně. Co to je první kozáček? Za půl hodinky. Zdar! Můžu soutěžit? Kápo, kde máš lyže? Nejlepší, můžou. Lyže nemám. Coca-Cola.